Ahoj, děti, jsme na straně 3, prázdný čtverec, takhle je nadepsané ta strana, a pokračujeme druhým cvičením, které otvírám, a vy si čtete zadání. Prosím, přečtěte si zadání. Já pro kontrolu přečti a nakresli kolečka. Ne jen tak náhodou, když je tady jednička, na té šňůrce bude jedno kolečko. Když je tady trojka, tak tam budou jedna, dvě, tři kolečka. A když tam bude dvojka, tak jenom jedno kolečko, druhý kolečko. Nic těžkého. Já si myslím, že přerušíte video. Vypracujete celé cvičení samostatně, no a za chvíli opět video pustíte a porovnáme si naše řešení, jo? Tak se do toho dejte. Tak jak jste to vypracovali? Dvojka, dvě kolečka, jednička, jedno kolečko, trojka, jeden, dva, tři, oni to jsou spíš takový korále, že jo? Dvojka, No a aby to byly korále, trojka, tři, tak by to mohlo vypadat ještě trošku líp. Hele, sice to není v zadání, ale ono by to mohlo daleko lépe vypadat, kdybyste ta kolečka takhle vymalovali. Co vy na to? Takhle to bude. A třeba různýma barvama. Já bych nezdržoval, tak to vemu takhle jenom červeně. Fajn. Tak máte stejný počet koleček nebo korálků na technikích jako já? Tak to je bezvadné.